jestli máte o víkendu volno, vyhrála jsem v práci ochutnávku vín. To zní dobře. Proč vědci taky nevyhrávají věci zadarmo jako prodejci? My to neděláme kvůli věcem, ale kvůli faninkám. Tedy já osobně shledávám tento typ odměn ponižující. Já se věnuji vědě kvůli potěšení z objevování. No, ale vždycky říkáš, že chceš získat Nobelovku. Taky říkám, abys mi před přáteli neodporovala, vzpomínáš? Rozmyslete si, jestli chcete jít. Já půjdu moc rád, mám rád komplexitu archivního Pinot Noir. Které by se výborně hodilo k tvým 5 kuřecím nagetům. Mohl by to být příjemný večer, půjdeme? Už zase víno, děkuji, já nechci. Mám rád hrozny v klasickém podání, v pitíčku. Ale já půjdu. Nezabránil jsi mi v masáži v obchodáku a nezabráníš mi ani teď. Nechtěl jsem vidět, jak moji holku osahává na veřejnosti cizí muž. A já nestála o to vidět svého přítele, jak jezdí po obchodáku v dětském vláčku. V té mašince pro batolata? Už chápeš, proč jsem šla na tu masáž. My nemůžeme. Bernie nemůže pít, protože je těhotná. A je těhotná, protože jsme spolu spali. A spali jsme spolu, protože... Vy víte. To je dobrý, měl bys jít. Určitě? Ovšem. Jo, ať si trochu odpočine od... No, vy víte. Bernadette, zdá se, že v sobotu to my dva rozjedeme. My? Jak to? Proč? Dává to smysl. Jelikož jsi nastávající matka, nemůžeš pít alkohol a já ho nerad. Nemůžeš suši a já ho nerad. Nemůžeš do vířivky a já je považuji za kádě polévky z upocených lidí. Žádné, já ti nevím. Ale no tak. Horské dráhy, kofein, vajíčka, nahněličko, tomu všemu se vždycky vyhýbám. A teď musíš taky, protože jsi těhotná. Rozdíl je, že ona na svět život přivádí a ty ho vysáváš. Tak můžeme to zkusit. No, že dámo, z úsloví těžce pařit zbude jenom stěží pařit. Teď by to chtělo panáka. Prima uvádí Teorie velkého třesku. Nástrahy degustace. Myslíte, že bych na tu ochutnávku mohl vzít, Claire? Jistě, rád ji poznám. Super, chci vás s ní seznámit už dlouho a tohle bude fajn příležitost. No ale já tam nebudu. To nám to ale vyšlo. Takže jsi už Emily pustil k vodě? S tou chodím taky. Dobře, to mi vysvětli, jak to děláš? Vědí o sobě vůbec? Vědí, že to není mezi námi úplně závazné a taky se příliš neptáme. Je to jako když hraju Válečníky z KA s tebou a Elder Science Frankem a Eli Show. Kdo je Frank a Elisha? My dva spolu trávíme spoustu času, to nemůžeme mít jistá tajemství. Dobrá, všechno zapojené, můžeme. Natočím to pro budoucí generace. Tak jo, snad to vyjde. Snad to vyjde? Má to být první test našeho prototypu, co dodat na vážnosti? Fajn. První fáze úvodního testu gyroskopického navigačního systému se stálou stabilitou začíná. Možná je to tvým hlasem, zjistím, jestli to za tebe vezme James Earl Jones.